attention. Hele, co budu vybrat tvůj příběh, jo? Tady mám uvnitř. Tohle není vtipný. Až otevřeš, tak ti nakopu prv. Vypíjte poďak. Svej kváry jdem do vnitř, já to se mám nejít. Zavři ho, no. Já se zásadím. Kávy, jako to není vtipný. Ty tady pravíš na můj účet. Všichni. Tak krásně. Pojď k nám na chvilku. Tady, ale je nás tam 7. Ale můžeš na chvilku, pojď. Vyskočím z fokra. Pojď. Stopni si tam. Ach, jo. Ještě.